Do Dolního Benešova se sjeli velmi mladí fotbalisté. Pořádáme turnaj mladších přípravek, ročník narození 2014 a mladší. Pozvání přijali kromě pořádajících týmy z okolních obcí. Máme tady pozvaných i z Dolním Benešovem 6 mančaftů, je to vlastně Dolní Benešov, Štěpankovice, Bolatice, Velké Hoštice, Vřesina. Turnaj probíhal podle následujících pravidel. Hraje se systémem každý s každým, takže každé družstvo odehraje 5 zápasů po 15 minutách. Zápal je velký, i když byl trošku problém s termínem, protože začínají jarní prázdniny v pondělí, tak některé kluby přijeli omlazené, ale je důležité, že přijeli a že se zúčastnili. Zápasy se těšily podpoře týmové i divácké. Na prvním místě se umístil tým ze Vřesiny, na druhém místě skončil Dolní Benešov a třetí místo obsadili Bolatice. Kromě ocenění nejlepších byli odměněni úplně všichni. Pro všechny je připravené medaile a nejlepší 3 týmy získají ještě pohár. Hlavně bych chtěl poděkovat všem sponzorům, kteří se zúčastnili nebo přispěli na tento turnaj, a taky bych chtěl poděkovat všem rodičům, kteří se aktivně připojili k pořádání tohoto turnaje. Z Dolního Benešova Radana Doležilová.